Tak vás vítám, dámy a pánové, obojetně nerozhodnutí. Dneska budu pokračovat ve stavění něčeho ještě. Ale je problém, že mi došlo dřevo, takže já si tady aspoň vyčistím to, co mi to již zavazí. A nelíbí se mi to tady. Ten strom taky tady nechci. Pak. Ty já myslím, že to tady přelezu docela pohodlně. No, musíme zapracovat na tom železe tady dozadu, no. Já bych to tam potřeboval zvednout na čtverku, to bude náročně. No, chvilku tady budu těžit. Já jsem tady toho borca měl nechat fakt jenom čistě na to. Jenom čistě na váhu, aby mohl nosit víc toho dřeva, to je katastrofa. Hej, musíme si chytit toho mamuta. Měl bych to tam dodělat, aspoň zatím z kamene. Protože železo teďka fakt nemám, měl bych to udělat z kamene. Já dostal nápad, já jsem tenhle díl chtěl dělat úplně něco jiného. Ale kašlu na to. Děláme to z kamena a letíme pro mamuta. Normálně poletíme spolu celou cestu, to nevadí. Já jsem tady chtěl si udělat vodní tu... vodní... Blablabla, prostě na vodní zvířata. Aby se mi tam nic nedostalo. Ale kašlím na to. Vidím tady té reziny, jo. Tady veš stát, tak, hodnej. A my letíme... Blbost, letíme, my tady doděláme pár zdí, aby to nepřilezl mamut. Kolik stojí tohle? 30. A tohle? 35. Ten, to mě bude k ničemu. Tohle se mi do budoucna ještě bude na něco jiného hodit, takže... Kolik tak bude stačit? Já jich tam mám tak... 15 a tam mám jich 7. Takže když udělám 50, tak by mě to na dvě řady mělo stačit. Tak to plus minus vyjde. To se chvilku bude vyrábět, dobře. A tyjo, dotáhnem si mamuta, protože to já fakt potřebuji nutně mamuta na dřevo. Na dřevo, kdo to má furt tady sbírat. Ale toto je výborná věc. Tady těch stanic si tady postavím po okolí víc na vyrábění pohodlně těch zdí a podobně. Vždycky tam jenom nanosím poblíž prostě to. Nanosím jenom materiály a dám takhle craftit hromadu toho. Já jsem tady chtěl teda udělat tady tu tavovačku, udělat ho jenom z těch behemont brand celou. Ale na to teda kašlem. Z voru by to šlo, já jsem vždycky musel, já jsem tam tu první doplaval, no. Já totiž bych chtěl to zajít pro nějakého z těch delfínů, co jsme viděli tam. A nebo se tady po pláži porozhlídnout po nějakým... Já jsem se díval, kdybych našel... Nebo... Maximálně budu potřebovat dvě ty krmiva. Kdybych našel max level 150, tak stačí dvě. Podle kalkulátoru. Takže to jsou docela v pohodě, protože dvě mám. Navíc mám spoustu vajíček, tak si můžu navařit, když tak další. Musím si udělat ten vařič. Fakt nemám železo. To železo je největší problém, když mám takhle zvednutý to těžení. Prostě furt to železo. A pasta, cement pasta, to je peklo. Tak, kolik už jich je tady nakraftěných? To je docela dost. Jdeme tam. Zaběhneme tam, doděláme tam dvě řady, aby tam byly tři aspoň. Potom časem to prostě pozbírám a tady ty okna použiju na nějakou jinou tamovačku nebo na přepážku tady mezi nima. Že to tady možná rozpůlím a budu tady mít dvě tamovačky z toho, to ještě nevím. Nebo budu pak muset stejně stavit nějaký jiný. To se ještě uvidí. Časem to tady předělám tu zeď teda na železnou. Prozatím mě musí vystačit šutr. Nemám železo teďka. Stejně bych to měl co nejdřív to zvednout úplně všude na aspoň dva, aby to nepřelezla většina dinosaurů. A pak do budoucna na trojku. Rex, myslím si, dvojku nepřeleze, nebo jo? Aha, došlo, kolik? Pět, jeden, dva, tři, čtyři, jo, pět. Takže jich potřebuji 10 vzít, výborně, to tam bude. Musím si jít pro maso, hele. Už nemám. Velký bobek. Sbíráme? Já myslím, že jo. Někam je dávám, že jo. Jasný, všecko sbírám. Tak.
Na hnojení. Takže já poberu 10 oken. Kolik jich mám? 18. Tak to tam přesune. Zkusíme se napít. Užím žízeň. Vezmeme maso. Já mám nějaký v Rexovi, takže nepoběžíme do baráku. Ukradneme tady Rexikovi. On tam má nějaký pečený. Když vezmeme tady 25. Jo, to krásně vyšlo, nevyšlo? Kolik jsi nám měl? Můžeš vyjít do inventáře. Fakt to vyšlo. Jsem měl 5. To je dobrý, hej. Začíná noc. Začíná den. Hahaha. Hej, fofar. Ta noc by byla napřed. Opravdu ono není moc vidět a na to natáčení se to moc nehodí. To strašný, jak tady musím čitovat, hrozně mi to vadí osobně, ale tak na začátku jste mi to celkem schválili. A tak co se dá dělat, takže to tak dělám. No, většinou se snažím toto čitnout den ještě před začátkem natáčení, ale já jsem to udělal, tak nezačínala noc, ne? To je jedno. Je fouk. Tak letíme pro nějakého mamuta. Vem ho tamovat normálně bobulema, to je jedno. Takže vezmeme nějaký nízký level. Vezmeme prakticky první, co tam uvidíme. Takže se s tím nebudeme nějak moc zase zdržovat, že to bude fakt jenom rychlovka, otočka tam zpátky, uspím. A bude to, no, že to nebude tak na dlouho, doufám. Do zimy jsme doletěli, v zimě, já se napiju, jo. Do zimy jsme doletěli za chvilku, nebo doletíme, chcete-li, a vybereme nějaký nad 85 level. Já myslím, že tam z krajů hnedka někde něco bylo, docela blízko. Přemýšlím, že bych po cestě vzal železo, ale kde se s tím má tahat? A mohl bych se tam stavit aspoň minimálně k sobě. To je od zimy kousíček, takže se tam zastavíme a mrkneme se, kolik tam mám vůbec železa. A já tam budu muset jít potom zase nějaký den na těžit. Kurňa, tady je hrozně teplo, jak jsou zavřený. To je takhle přes léto točit, to je katastrofa. Teď točím už třetí díl po sobě. Toho arku. To je můj poslední, pak ještě musím udělat dva rimboardy, aspoň ať mám na tenhle týden dost videí. Zítra bohužel zase nebudu mít čas natáčet, takže příští víkend snad to bude trochu lepší. No, příští víkend zase bych vlastně taky budu mít čas natáčet jeden den, protože ten druhý den o víkendu chci jít ven a chci jít zase tam na to svoje místo a něco natočit venku. Nevím, jestli půjdu tam, protože já bych chtěl udělat ten vařič, ukázat takový ten improvizovaný v přírodě, co se dá vyrobit. Takže já možná půjdu tam, jak jsem točil tenkrát ty filtry na vodu, protože tam mám. A je to celkem v pohodě, tam jsou poblíž dobrý větvičky, s kterými půjde dobře dělat oheň. A teče tam voda, je tam hodně velká vlhkost i teďka. Budeme to dělat někde blízko toho hnedka a bude to v pohodě. Tam je vlastně ohniště od někoho aj. Takže můžeme využít i to přímo. Asi jo, asi jo, asi to tak udělám. Je ještě druhá možnost, že bych šel k řece, tam je taky takový krásný plac, velký. Je tam ohniště, chodívají tam hodně to. Junák, co tady máme? Tam, že tam dost chodívají a celkově jako, že takhle i starší borci jen tak kempovat a je to tam takový dobrý, oni tam je malý přístřešek se stolkem, je to tam celkem dobrý místo. A i na natáčení takhle něčeho. Takže bych se možná mohl stavit tam. A natočit to tam. Ještě uvidím. No, výborný. My už jsme skoro tady. Dneska teda ten ještě Rimworld budu dělat. To já už jsem, ten jsem netočil hodně dlouho. Už ani nevím, co jsem naposled dělal. Asi budu muset ještě před natáčením pustit poslední díl. U Arku je to dobrý. Tam jsem si teďka, než jsem po posledním dílu, tak jsem si dělal poznámky, jakoby, co chci natáčet. Co všechno mám v plánu a dělal jsem si tato poznámky, takže je celkem v pohodě, no. Tenhle díl je takový odpočinkový, já jsem se rozhodl, že tady ten let nebudu vystřihávat, takže si hodně budem vykládat. V těch reálných videích venku mám v plánu teď pokračovat. Chtěl bych udělat ten vařič, jak říkám, improvizovaný. Ten je celkem zajímavý, mě se to hodně líbí, když se mě nechce nic nosit. Ještě jsem ho sám nikdy neskoušel, jenom jsem to zatím viděl kdysi, ale on je to relativně jednoduchý. Já jsem si tady nenašel toho
Tak Rex se nebyl vzít. No je jedno. Není tady nic. Tady musím odčinout. Hej, mi už tady dochází docela dost železo. To chtěl respawnout. Cheat jsem na to žádný nenašel, ale našel jsem způsob, jak zkrátit ten čas toho respawnu. Tak hodně zvažu, že to dám tak na 10% jakoby toho, aby se to respawnovalo ještě prostě v době, kdy tady třeba jsou. Škoda je to jedno, a to tady stejně někdy, kdy nestěžím celou horu, tak když se to bude respawnovat hned, tak to vůbec nevadí. Já mám takový nepříjemný pocit, že já už jsem tady byl. Já už nemám železo. Železo. Co tady máme? Mám tady materiály, by tady bylo potřeba něco stavit. Je nic. Nemám železo. Máte co jíst? Jde to, jde to. To je hodně špatné. Já nemám vůbec železa už moc. Taky potřebuji cement pastu, to je možná ještě horší ta pasta. Mě zajímá, kam zmizel ten tech Rex, a když jsem tady potom byl znova, tak už jsem ho tady nenašel ještě hodně dávno. Mimochodem jsem nezbíral ty fosíly, já jsem teďka nějakou dobu ani nehrál a teď jsem si žádných ani nevšiml, že by byly, takže nejspíš už asi nejsou. Co? Oh, to mi něco červenýho, nějaký, hej, Alpha Rex třeba. Jdem si ho podat s kvecelem. A to, on to bude zabíjet mega dlouho, to ne. To vypadá na Karna jenom, ale. Ale i tak, to minule jsme zabíjeli, že toho Karna strašně dlouho. Myslím, že bych na tu staminu mohl doletět až k nám. Je. Jsem zase skončil u vykládání jenom u toho, že to... Že chci dělat ten... Jo, já jsem si s sebou nevzal nic do zimy, my tady umrzneme. Musí být rychlovka, no. Že budu dělat ten vařič, potom dál má naplánovaný znova ukázat trošku rozdělávání ohně, jakoby... A to možná dám do jednoho videa, to možná dám s těma křesadlama, jakože pořádně zase rozdělávání ohně. Já mám rozdělávání ohně jakoby v zimě. Není to úplně... Ano, já chci ukázat nějaký ty... No, uvidíme. S tím křesadlem pár věcí. Já mám teďka takový nový pěkný. Takže asi tak. A co mám dál naplánovaný? Ukázat různé možnosti to. Nějak pořezat dřevo, jakože co všechno se dá s sebou pohodlně nosit. Nůž, mačeta, pilky a tady takový vychytávky, různý kuli váze a tak, uvidíte. Co má naplánováno? No tak, no tak. Nemám, on se stejně s ničím pere. Jak mrznu, zatím je to dobrý, ono moc zima není, ono je docela teplo. Ono, ano, předpokládám, že ten Ark pracuje jakoby s naším letním obdobím, protože vím, že v zimě bývá zima snad po celém světě, teda aspoň když jsem tenkrát začal Ark hrát, tak byla. Takže, hej, aby mě tady nesejmul zase nějaký jezevec. Co je, já jsem nic neviděl. Kurňa, tu dělat. Já přes tu podlahu vůbec nevidím. Tohle dělám nerad. Můžeš mi tam nestrkat hlavu? Ty jak mrznu. 15. 40. Ještě je tady jeden, ne? Není? Tam je. Ne. 20. Tam v dálce byla, s ničím serval, ale to už je mi teď jedno. To mi ten Utyranosaurus. Tak jo, už docela dost zmrzne, tak hele, už zase je mi teplej. Ono u toho kvecela je možná nějak to teplejc, není? Toho taky bych chtěl, toho jsem nikdy neměl. Asi jo, protože už zazmrznu. Já nechci, aby mě to tomu hlavou zhodil. Hloupé je na to dost. 15. Utyrano je 30. Já tady nemám ohniště, no tak to je ale skandál. Ty, on mě musí zahřívat nebo něco, protože podívejte se, už nemrznu. Jsem ani nevěděl, že to umí. Ale další mamuto. Zpomalíme. Sedneme.
Jsem mu ani neskontroloval kvecelový staminu, ale on má docela dost, on se to nezdá, i když mu dávám všechno do váha. A mu 20 stejně ho tam něco trhá. Hej, upřímně jsem si myslel, že to bude rychlejší, to je ta 15, že? Jo. Upřímně jsem si myslel, že mám mu ta nadnem rychlejc nějaký pořádný level. Ty jo, a kdybych skočil vedle, tak jsem úplně v háji. Já vím, že tady z kraju hnedka byl docela velký level, že jsem tady měl najítej. A vzhledem k tomu, že jsem nedělal respawn těch, tak by sám se respawnul tady nic neměl. Hej, tam je spino. Tam je hromada hlavně ale orlů. Strašně vadí, že jakmile nasednu na zvíře, tak ono okamžitě to hodí do... Málo. Že já furt musím mačkat nulu, abych vždycky to zhodil pryč z ruky. To je docela v pohodě ty životy. Já jsem se bál, že tady začne brzo mrznout hodně. No jo, tak to je docela v klidu. Já bych nechtěl takovýhle dálky ho táhnout. To už na staminu bude dost špatný. To už ho po cestě někde bude muset 100% vyklopit. Tím jsem si jistý. Tamhle jsou dva, ale mě tam vráží hlavu kvecal. Jo, tady nemám tu boční, tu jsem musel urvat. Tak. 45. Ta si z fenich. To je malo. Himmel, Herko, Donnewetter, Kruzeis Element. A mě něco ještě, ale to nevím, jestli na takovou dálku. Tam nic není, tam jsou nějaký karna mrtví, teda mrtví. By mi akorát udělali ze mě mrtví. To je docela fajn, musíme se napít. Musíme se najíst. Tím doplním aspoň trošku životy, nebudu jíst moc, ať můžu doplnit životy, když tak, kdyby bylo nouzově potřeba to víc. Ono je stejně nedoplnilo, doplnám, tak je to jedno. Kurňa, to jsou strašně malý levely, že? Jo, já vím, že tam z kraju jsem měl najít tej velký level, který jsem říkal, tak ten si beru. Taky tady mám toho velkého toho orla level. Vracíme se ještě tam z kraju. Tam něco musí být, já jsem si jistý. Někde musíme přistát a doplnit staminu ještě tamhle, možná na ty hoře. Ale já jsem si fakt jistý, že tamhle z kraju někde jsem měl velký level mamuta, který jsem si chtěl vzít. Žlutý drop, že bych se pro něho stavil. S tím kvecelem se sbírají dropy dobře, jenže on je pomalej. Lepší je jako vzít toho ptera. Jenomže ten vás moc neochrání, no. Zvlášť takhle v lese, kde na vás může bafnout. Duví co? Fuj. Hej, to je možná on. Omrkneme to tamhle. Tak, zpomal. Berem tohle. Zkusíme takhle. Ono tam něco mlátí. To je on, 80. To je on. Tím myslím ten velký level. Mně stačí, já jsem říkal 85 plus, že ale... A oni už ho trhá, jdem hledat dál. Já nemám doplněnou ani staminu. No, přistávaj, já jsem se uklikl. Tohle jsem chtěl zmáčknout. Nevím, proč jsem zmáčkl mezerník. Uhneš tou hlavou, prosím, tamhle je hromada mamuti. Možná tam z nějak... Hej, uhni tou hlavou, prosím. Děkuju, fakt jsi úplně chytrej, tyjo. 80. Moc daleko. 50. Pojď blíž, pojď, pust ho! V klidu. 20, to byl on? 30. 20. 5, to byla ta pětka, kterou jsem chtěl vidět. Že bych se stavil pro tu 80, to je málo. Ne, dohodli jsme se 85 plus, musíme doplnit někde stamku. Tady na kraju je těch mamutů docela hodně, takže to tady ještě proletíme tímhle směrem. Tamhle vidím nalevo jednoho, já nevím, jestli toho jsem už omrknul. Tam jsou jenom nosorožci pod nama. Stamina ještě na tom docela dobře, takže to ještě zvládnu chvilku. 10. Tam toho jsem zkoumal, že? Nast. Už někde musíme ale přistát, opravdu radši. Ale já nechci moc tady v okolí, mám strach ze zvěce.
Ano, teď se mu říká jezevece. Takhle je to češtinsky správně. Máme zase Tyrannosaurus. Je to nebo není? To možná není. Nevím. Ale líbí se mi to. Vypadá pěkně. Došli mamuti. Toho jsem podle mě se díval. Možná to bylo víc tamhle na kraju, já nevím. Ale tamhle někde chci přistat, jak je ta skala, nebo tamhle přistaneme. Přistaneme tam, tam jsou alosauři. Oh, dostal hlad? Jo. Zblázněme tři masa, to chvilku vydrží. Ono v té zimě klesá rychle hlad, že? Dolu. Hej, tady na mě nebavne žádný jezevece. Radši přistaneme víc tamhle. Já nevím přesně, kde oni mají lokaci, kde oni se pohybují, ale... Nemám je rád. Nemám. Tam je hyena, to je v pohodě, ta je daleko. Tam vím, že byl škorpion, ten je relativně pomalej. Rád to, že tu chvíličku můžeme být a pak letět dál. Ty a jemu to trvá doplnit tu stámku, co? Máš u sebe maso, máš. Tak jo. Teď musíme najít už nějakého mamuta konečně, ale... To video bude dlouhý, já možná nemůžu vystřihnout ten led. Znám vykládal celkem svoje plány, tak trochu. To ne, možná cestu zpátky odčmiknu pryč. Jo no. Možná cestu zpátky, hej, tam je moc vlku. Tím ho dotrhá, jestli tam je ten mamut. Třeba být někde, kde na něho ale uvidím. Tam jsou, hej, tam jich je hodně. Že tyjo, jsou tam dva u sebe a trhají mi je docela hodně vlci. Ať si je zabijou, to jsou malý levly. To hledání zvířat je taky na arku dost jakože otravný. A to hledám 85 má plus, jo. Vemte si, kdybych chtěl najít mamuta 150, to tady strávím dětství na tomhle. A já teda teoreticky to můžu prolítávat s tým na pterovi, no. Tam je Tyranno. Výborně, Tyranny máme rádi. Myslím tady ty Tyranny a Tyrannosaury a podobný. Ty, jak tam něco řve úplně, hej, to je hrubý. S čím se tam pere? Nosorožci do něho jdou. Já pořádně nevím, co on tím pokřikem umí, ale vím, že je docela jako brutálně to potřebné, když se jde na bossa. Vím, že ho tahá jednoho sebou. Daedona jeho... 110! A jde do něho jezevece. 135. A prase, pane bože! Riskneme to, když je tam poblíž takhle jezevec. Wow, jsem ale spadl. Jdem do toho. Zkusíme ho odtáhnout pryč. Tyhle, tak to bude teda něco. To je napínavé. Já doufám, že to dám, že tady neumřem kvůli tomu, co teďka vyvedu. Vyšlo to. A rychle pryč. Manévrovat, kdyby po mně letěl. Oh, ten je krásný. Pupiku, ty veš můj. Ten je pěkný. Ten se mi fakt líbí. Bílý možná hezčí. A ne, tenhle je fakt dobré. Ten se mi líbí. Oh, to je boží. Paráda. Doletíme domů. Hele, to video bude 30-minutový, takže já po cestě budu vykládat o tom, jak je pěkné a nebudu to stříhat, protože jsem líné a ten mamut je pěkné a nic víc dalšího za hrymi se mi nechce tady žvanit a on je to blízko, my máme málo staminy, my než jsme ho našli, tak jsme se rozdrželi, že? Je tady budu muset zase někdy na pastu s Quetzalem to tady proletět. S Quetzalem se sbírá dobře, protože on to rychle všechno zabí, ten Ptero je takový. Nevím, s tím Quetzalem lítám radši. Škoda, že je tak pomalej, no. Mě hrozně vadí ten flying nerf, co udělali. Vlastně dřív ti lítáci se jim mohlo cpat to body do rychlosti a to bylo fakt dobrý. Když jste měl pterák 150, narval mu něco do staminy, hodně do rychlosti, tak ty, to bylo,
To byl tryskáč. A i tomu Kvecalovi by pár bodů bodlo, no. Tak, hej, my bydlíme tady kousek, tady tu horu jenom obletíme a jsme doma. To je pohoda, to možná ani nebudu muset staminou přistávat na staminu. Já jsem přemýšlel, že bych mohl přistát někde tam na tom kopci, on ten má moc se do mě, myslím, snad nepustí ani. On nebývá agresivní, ani když ho přenáším, že? Já se najím. V reálu se napiju. Ne, já jsem drbil do myši. Tak. My to máme kousek. Ty jo, takový ohledání, kdybych letěl hnedka tady na kraj. Jak to video mohlo být krásně krátký a nudný. Takhle je dlouhý a zábavný. A to se vyplatí. Tak jo, přesaň kecat blbosti, nebo já vím, kecat blbosti, to nevadí. Potřebuji fakt tu pastu. Přemýšlím, bych si mohl zkusit vygooglit, jestli není nějaký jednodušší způsob jako farmy. Jako vím, že s žabou je to fajn jít do toho na muchy, do bažin. Ale, možná jo, musíme chytit nějaký, chytám si velký level žaby. Kolik žaba vyskočí, jak moc musím udělat vysokou tu tamovačku, ona mě přeskočí 3 ty, že? A ona neskáče tím velkým skokem, když je wild, že ne? Oh, mi dochází stamina. Ty jo, přistanem tady. Ale by to mohlo být safety, nemohlo? Já tady nic nevidím, co to tam je? Tam něco svítí. Co to je? Nahoře něco lozí. Co to je? Co to je? Bude po mně nebo ne? Nejde. Hej, co to je? Hej, kdo ví, co to je, tak mě to řekněte okamžitě. Já to teď nebudu zkoumat, protože potřebuji doplnit staminu a otáhnout toho mamuta. Ne, začíná mlha. Hej, ten mamut je úžasně krásný. Tak, já myslím, že... A ne, doplníme to úplně do maximum. Jo, má dobrý range na to sbírání docela. Oh, tam jsou alosauři. Nebo co to bylo? Oni jsou jen dva, to nebudou, ale... Ale jo, budou. Kde mají třetího borca? No, ztratili. Tyjo, začíná mlha a brutální. To bude sranda trefit domů. Poletíme plus minus tímhle směrem. Tam někde už je bažina, takže tam někde, jak jsou ty pramínky, někde musím bydlet. V pohodě, to je v pohodě. Ten med v minulém dílu mě mrzí. Mám jenom 5 ho furt. Jsem fakt byl zvyklý, že ho tam bylo 45. Jsem si jako jistý, že jsem šel jenom na dva úly a měl jsem první hive. Pak jsem ještě šel na další jeden a měl jsem dostatek jakoby i na to, protože mě vlastně ještě 40 zbylo, udělal jsem si dva a pak už jsem jenom to sbíral med z toho, z těch, co jsem vyrobil a množil jsem to takhle. A jak už budem skoro doma. Stejně jenom prohlídnu, mě někdo něco poslal na mobil. Zpráva z fotografie. A jo. A. Dobrý. Tak. Už budem skoro tady. Akorát, že já už jsem to klidně mohl aj přeletět. Hej, tamhle už jsem to přeletěl. Tamhle je vidět brána ještě, že tak. Tyjo, tamhle je brutální. Nesu mamuta. Tak zkusíme se trefit mezi tamhle ty dvě brány. Hej, to je úžasný. Takovýho mamuta budeme mít. Hej. Musím ho hnedka teďka uspat, ještě, hej, uspíme ho spolu, nebo tím začneme další díl, ne? Všem na Rimworld. Ale na Rimworld jako nekašlu úplně, jenom prostě teďka, tak. Já bych počkal možná, až skončí ta mlha, ne? Na další díl, asi jenom nachystám věci. Prší, výborně, doplníme lahev. Tak, nemusel jsem až dovolit, tak. Kde mám zbraň? Tady. A nevím, jestli to bude stačit. Na místě vyrobíme ještě stovečku. Tak jo, pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr a mějte se hezky, čaute! Ještě bych to mohl vypadat.